když se zamyslíte, co nám nejvíc brání v našem subjektivním světě v určitých akcích a konáních a dotahování věcí, proč někdo to vzdá, proč někdo a tak dále, tak si uvědomíte, že pokud mám stanovený nějaký cíl, tak mám v sobě jakoby nějaký svoje dvojče, já tomu říkám, který nám ten cíl kazí. A to jsou takzvané myšlenky nechtěný. A to je první věc, která je hrozně důležitá si uvědomit. Usínávám kluk někde na mistrovství světa, on ví, že má spát, zítra má důležitý závod, nebo maturitu, nebo já nevím co v životě. No jo, jenže do hlavy mu chodí, ježiš, co když to zkazíš, přijdeš o peníze, o sponzory, už tě nikdo neangažuje a tak dále. A vy se zeptáte, a ty myšlenky chceš? A on řekne, no nechci. Takže vlastně z tohohle vznikla ta moje práce jako self-coaching. Práce s myšlenkama nechtěnýma. A samozřejmě ty myšlenky nechtěný jsou nositelem těch emocí. To znamená, já půjdu na zimák nebo na hřiště, je myšlenka, ježiš, tam je ten nejlepší hráč, on mi dal minule 2 góly, 3 góly a okamžitě přicházejí emoce, které mi snižují tu třeba sebevědomí nebo vytvářejí ve mně strach. Takže já jsem si uvědomil, že vlastně si, že chci pracovat s těmahle emocema, co kdybych už začal pracovat s tou myšlenkou, aby ta emoce vůbec nenaskočila. A to je ten princip, takže to je ten self-coaching. Protože emoce naskočí dřív, víte v jakém podle mého případě, ale víte to, že to jsou moje myšlenky, to ne jako egoisticky moje, jenom že každý může mít jiný názor. Jasně. Že emoce přichází první, když jde o život. Takže tam přijde, jedete autem a najednou před váma někdo hampne na světl, na brzdy, vy to sotva dobrzdíte, jak se úplně zvedne žaludek a ježišmarja, ještě jsem to dobrzdil. To je takzvaný intuitivní strach, který chrání vlastně naše těla od destrukce a naše životy. A ten je nám archetypálně dán, ten je historicky daný a souvisí s evolucí. Ale strach o ego, ten nám daný jako v uvozovkách nikdy nebyl. Ten vznik až později, respektive v okamžiku, kdy jakoby ten strach o život už nebyl tak častý v našich životech, tak najednou se začínáme bát o peníze, najednou se začínáme bát o to, jestli mi někdo pomluví a dokonce se začínáme bát o to, že někdo uvidí můj křivej nos. Jo. A to už není strach, který souvisí se strachem o život. A tenhle ten strach nepřijde první. Nejdřív přijde ta myšlenka, ježiš, budu blbě vypadat, ježišmarja, nebo ježiš, v komisi je ten profesor na státnicích, je ten, co mě vyhodil ze zkoušky, ježiš, to bude a už se ta holka klepe. Ale ten strach nepřišel bez té myšlenky. To znamená, proto rozlišuju, že jsou emoce, kdy přijdou první, a pak jsou emoce, kdy přijde nejdřív myšlenka a ptám se lidí. Jako a většinou se vám ty lidé rozdělí, když se zeptáte, tak opravdu někteří říká první emoce a někteří říká první je myšlenka. No a pak jim řeknete, že máte oba dva pravdu a pak začnete řešit, no tak mi řekni, kdy je první emoce, v jaký situaci a pak mi řekni, kdy je první myšlenka a vám nepřipadly ty strachy jiný a najednou sami si přijdou na to, no jo vlastně. To znamená, když vám dítě leze na strom, říkám, 6letý a v 5-6 metrech začne mít strach, ve 3 metrech, tak je to správný. Ten strach chrání to dítě, protože by mohlo dojít k nějakému blbýmu. Ale že to samé dítě se večer počurává, že má druhý den diktát, to je špatný. S tímhle strachem já chci pracovat. A tato společnost je plná toho strachu o ega. Zvyšuje se nám spotřeba antidepresiv, bohužel i sebevražd nám stoupá, sebepoškozování a tak dále a tak dále. Takže no ale pojďme kápnout tu božskou nad tím, co s tím? Co s tím? Pracovat víc, daleko víc na sobě a zamýšlet se nad tím, jak pracovat právě s těma myšlenkama. Víte, celý ten jakoby taková ta moje provokace je v tom, že starejme se daleko líp o svý domovy. A co je vaším nejbližším domovem? To není tady to z cihel. Vaším nejbližším domovem je vaše tělo, vaše mysl a vaše duše. My už jsme v době, kdy se velmi dobře narcisticky bohužel staráme o svý těla. To vnímám v posilovnách a vidíte to, že často to lidi dělají jenom, aby hezky vypadali. Zaplať pánbu, aspoň to je, jo. Ale je tam problém jiný. My máme ještě domov a to je moje mysl. To je moje duše. A ta mysl, když se o ní budeme víc starat, tak jsem přesvědčený, že nebudeme podléhat tolik těm sklonům k antidepresivům a
tak nebudou nám přibývat tolik bulimičky, anorektičky a tak dále. Bavím se s tom hodně s psychiatrama a mohu vám říct, že sami říkají Marito, kdyby se povedlo ty self-koučovací věci, tak si myslíme, že 10 až 20% lidí by končilo méně třeba na psychiatriích a podobně. To znamená, to ego je v tomhle tom případě špatný pán. Je dobrý jakoby pomocník, ale špatný pán. A tahle doba, která adoruje, před chvílí jsme se o tom bavili, vlastně ideál nějaký, který neexistuje, krásný, bohatý, mladý, úspěšný, neustále ve všem dobrý, je prostě hloupost, protože potom vás někdo lehce raní. Pokud já přijmu, že v něčem jsem dobrý a v tom chci být dobrý, ale v něčem jsem hold kopyto, tak mi nikdo nemůže ranit, že mi řekne, že jsem kopyto. V současné době, když někdo někomu řekne, že je kopyto a on je opravdu kopyto, jako ten člověk je opravdu tlustý a vy mu řeknete, že jestli je tlustý, tak se urazí. A to je ten problém, že my trošičku jako jsme ženeme díky časopisům a všem možným prostě kultuře a společnosti, nemyslím kulturu jako slovo kulturu, ale myslím životní styly a všechno, ženeme k nějaký nesmyslný dokonalosti, která není všem jaksi ideál všemohoucí té dokonalosti, ne. Já jsem zastánce toho, že když přijmu svoji nedokonalost, tak se mi hrozně uleví, když to tahle doba nepřijímá nedokonalost. Chyba se neodpouští, jakmile něco neuděláte podle něčeho, tak plno lidí je z toho rozsekaných. A pak máte ten druhý extrém, a to jsou takoví ti, kteří radikálně na druhé straně, ty zase se tomu všemu extrémně vzpouzí, takže jako ty nechtějí vůbec tím letět, takže zahazují mobily, televize, zahazují všechno a žijou si s tou přírodou, že jo, chodí bosí a já nevím, co všechno. Se nikoho nechci dotknout, prostě já pěkně jsem v tomhle provokativní. Ale myslím si, že jakýkoliv extremismus je prostě špatný. Jo, tam je tolik věcí, co by šlo rozebrat, ale pojďme ještě zpátky k tomu, když Vy jste zmiňoval toho druhého panáčka, který je takový jako nepříjemný v té hlavě, nebo prostě začne... Říkám dvojče, no. Dvojče teda, no. Začne vykládat, že jako zítra to posereš a že něco. Tak co, že vy ho jako v té hlavě jako zašlápnete, nebo co s ním a vy děláte? Teď chcete kurz self-coachovací. Ne, ale mě tak zhruba zajímá, asi trochu. Jo, tak jste si co s tím mám dělat, protože vy jste jako by řekl návod na polívku, jako by vám dal. Víte, tohle se ptají všichni, já nechci být ošklivý, ale jako to je za 5 minut tady. Já vám řeknu teda velmi rychle. Aha. Můžete ho vyblokovat, můžete ho zpracovat, můžete ho transformovat. Techniky, které na to používám, je řízený vnitřní dialog, posturologie, dechové cvičení a potom tam máte třeba, já jich mám celkem 12, ale ty nejčastější jsou tohoto typu vizualizace, imaginace bych ještě k tomu jako čtvrtou třeba přiřadil. No a vy se s ním musíte vlastně v životě zkamarádit, protože myšlenky nechtěné nejdou vyblokovat na neustálo. Ty prostě budeme mít. Proto vlastně všimněte si, že i křesťanství hovoří, že máme v sobě ďábla. Jung hovořil o tom, že máme v sobě stíny. To znamená, my máme v sobě jakousi druhou, a teď to nazvěte, aby to nevyznělo i schizofrenicky, nějakou entitu, kterou nemáme pod kontrolou. A já i svým neokortexem bych měl mít pod kontrolou, aby v tomto životě jsem šel nějakou s jakousi takovou cestou. Jakmile mě kontrolujou tyhle ty myšlenky, převezmou nade mnou moc, no tak samozřejmě já podle nich se začnu chovat. Tak jak je vražda v afektu? Jak je to, že na poradě se někdo rozčilí a mrskne mobilem o zeď a odejde a za 5 minut si to uvědomí a řekne sorry, já jsem... A tohle jsou věci, kdy vlastně my bychom se tohle měli učit, protože ta doba už teď jaksi je tak jakoby svobodná, chcete-li, že nám umožňuje veškerý možný chování. Podívejte se, že vy se můžete v této době přejídat až na 150 kilo, anebo naopak můžete si aktivně vybírat to nejlepší a žít zdravým životním stylem. A kdo to teda má dělat? Stát? Stát nám má zamykat lidi. To je přece blbost, to bychom ztratili vlastně svobodu. To znamená, kdo to má dělat? Ano, učit děti, aby ty to uměli sami dělat se sebou. A my je učíme, teď samozřejmě velmi důležitý věc, je matiku, fyziku, dějepis, všechno explicitní prvky našeho života, respektive my už pomalu lítáme na Mars, ale neznáme sami sebe. A když se vezmete předměty ve škole
a v tom já vidím tu transformaci školství, která je nutná, tak neexistuje předmět, který by se cíleně právě bavil a pracoval s tímhle. Jenže on je tu jeden problém. On je tu problém, že ono to trošku jaksi naráží na ekonomiku. Jo, my potřebujeme, aby ty ekonomika a tak dále nezastavily ty kola. A teď je otázka, jestli tady jako ty určitý paradigma nekonečního růstu, ekonomické entropie, jestli se nebudou muset taky trošičku jaksi dát pod lupu a přemýšlet, jestli je to takhle všechno správný a jestli už není jiná doba a doba nadbytku a v té se musíme chovat trošku jinak, ale to jsou i ekonomický Evansův paradox, Sterlinův paradox, to jsou všechno ekonomický a tam učím, to jsou všechno ekonomický jako pojmy, které tu už jsou leta, ale my jakoby je trošičku nebereme v potaz a v tomhle já vidím velikánský pokrytectví, protože samozřejmě plno firm za něco bojuje, ale přitom to sami produkujou, jo? A to je něco, co vnímáte prostě ve všech možných oborech. Nám přibývá diabetes extrémně ve společnosti, že otylosti, obezity a já nevím čeho všeho, no ale že by nějakým způsobem jsme zasáhli proti tomu a prostě do 3-4 let jak si dětem nesladili bílým cukrem a že byste takhle byli edukovaný rodiče a nějak se tak, ano, společnost řekne, no jo, tak ty chytrý rodiče, ať si to najdou na internetu. Ale že by jako byl tady nějaký ve prospěch společnosti teda určitě, no nebude, protože samozřejmě na tom někdo vydělává, že jo, a to máte ve farmacích, to máte ve všech možných věcech a proto jediná možnost je vlastně edukovat tu společnost.